Budu hrát hru Batman Returns z Linuxu. A ano, říkám Returns a ne Returns. A to z následujícího důvodu. Proto. Takže já to jdu spustit. Mám tam nahraný skóre 20 000, nic moc, protože já takovýhle hry nehraju. Batmanovský. Takže nevím vůbec, kde se to tam vzalo. Ale každopádně vím, že to není žádný vysoký rekord. Takže uvidíme. Nechám to chvíli běžet. Ale asi to odpálím hned. Start, nic. Level 1. Červený trojúhelník, cirkusový gang. To bude nějaká mlátička, ne? Šašci. No, bude to jako mlátička. Počkejte, jako nechte mě taky rozkoukat, co já tady můžu dělat všechno. Granáty na mě, dynamity. To je za divnýho šášu. Vylez z popelnice. Au. Já jsem se ani nestihl, tamhle vlevo nahoře mám asi pěstovku. Vlevo dole mám životnost. Ale evidentně se musím prostě promátit někam. To bude žádze dynamit, jo. Ne, on vybouchne sám. Jo, on ho... Počkat. Hází. On hází dynamit a ještě vybouchne, když... No co to je, sakra, nechte mě bejt. Batman jde do města a zabíjí šašky. To je zajímavá zápletka. Kanál. Podezřelý kanál. Chci dolů. Šašku, neotravuj, když lezu do kanálu. Tamhle koukají nějaký oči. Přijatelnice. Já to chci. Ňam. Já mám nula životnosti. A myslím, že mi to... Ne, dáreček. Počkat, ale do těch dveří jsem možná mohl vlíst. No tak nic. Tak to bylo rychlý. Dobře, tak ještě jednou. Nečekal jsem takovou splašenou hratelnost. Musím dát bacha. Tudy žáze dynamit. A pak vybouchneš. Vybouchneš. No teď, jak si to mám bránit. Nestát v něm, když chcípá. To je jediná věc, co jsem se naučil. Že mi to hází na hlavu. Sakra. Začínám zjišťovat, že nevím jak na to. Tady vlezu. Do dveří. Ne, teď prostě odvíraj. Já do dveří líst neumím. To už víme z minulý hry. Z Freddyho Krugera nebo Noční můra Elm Street. Jak se to sbírá, krucinál. Musím vyskočit a zmáčknout. Bych to sebral. Mi to hází bomby teďka, tak. Ne, tam ne, tam ne, tam ne. Teď jsem věděl, že mě přejedou. Mě přejedou ještě jednou, to už jsem nevěděl. Au. Hele, tady je bezpečno nahoře. No, tak já budu tady. Hele, to je nějaký znak. Tak vy tady budete jezdit. Oni jezdějí nahoře. Pojď, jsem tady připravený. Dá se mu do držky. Ale on žije. Jdou zabít vůbec. Ani asi nejdou zabít. Nejdou, nejdou. Dobře, už jsem to pochopil. Sice se jim kejklá hlava, když je do nich praštím, ale... To musí jít zabít. Ne? To nikdo jiný není než oni. Aha, tak to asi nejdou zabít. Ne? Ale mohl bych mít nějaký, jak aspoň milisekundu na to, abych mohl zareagovat, ne? Jsem si bral životnost, aha. Tak to je mega šašek, tohleto. No, co uděláš teď, když jsem nahoře a ty umíš jen koulet pod zemi, jo? No, jsi v háji, víš? No, já taky. Tady z kanálu lítají dynamity. To je město teda. Co je zase tohle? Nějaký indián? To bude hlavní boss určitě, ne? A jdu pryč. To je nebudu. Ne, neumíš nahoru. Jau. Dobře. Já chci do exitu. Já chci nakonec k nějakému normálnímu bossovi. Zrovna vybouchla budova a game over.
Ne, to je zlý, to já se asi nikam nedostanu. A je to vůbec licencovaná hra. Mám takový pocit, že jsem tam neviděl, ale na to, že by to bylo nějaký hack, to asi vypadá docela jako hotově. Jsem tam neviděl žádnou firmu, která by se pod to podepsala. Co kdybych je takhle prostě přeskákal všechny? Nebude to náhodou bezpečnější nakonec? Počkat, počkat, počkat. Tady skáču salta. No, je to bezpečnější, ale pak nemám žádný body, jo? Au. Možná je to bezpečnější. Přijmu životnost. Mega šašci. Životnost. Vyborem. Dynamity z kanálu. Aspoň uměl nějaký kung fu, aspoň z toho skoku, udělat nějaký útok. Nechte mě. Tady vybouchne barák. To mě sejme. Nevím teda, proč mě to sejmulo. Asi tam nemám bejt, když vybuchuje ten barák. Tady je nějaký znak. Jak to, že mi to nedal životnost? Zabral jsem znak. To jsem se nedostal moc dál. Dobře, takže, ale tohle je dobrý způsob, protože jsem měl víc životnosti, až ten barák mě zabil. Takže já půjdu, tímhle způsobem budu pokračovat. Ale u toho baráku musím dávat bacha. Au. Co je tohle za národ, ty šašci? Jeďte. Tady dole je životnost, nevím, kde si to mám brát, ale jo. Všechno si mám brát? Vlastně. Předně ani mě nenech stát. To jsem nečekal, co? Možná, když jsem ve vzduchu, tak oni nejedou. Já si myslí, že tam nejsem. Životnost. Mega šašci. Životnost. Mega šašci. Dynamity z kanálu ani si neužili svůj čas na scéně, indiánky. Počkat, tady bude někde barák vybuchující. Jak to, sakra, co tady mám dělat teda? Aby mě to nezabilo. No. To je hra, kam dojdu na konec, ale tam mě to zabije. To teda ne, teď se podíváme, jak se to má hrát. Titulky chci vidět. DC Comics. Atari. Divný. No zrovna mě to docela bavilo. Ale když dojdu na konec, tam vybouchne barák. U mě zabije. A co s tím mám dělat? No evidentně mi to tady neukáže, jak to mám hrát. Jo, počkám. Tam byl nějaký ten znak, že jo, nahoře jiný, ale. No ale ten jsem sebral a zabilo mě to stejně. Ale možná. Počkat, tohle jsem měl. To se beru, nevím k čemu. Možná nějaká životnost. Když si věďte, co když vlezu sem, nebudu tam nějaký bonus? Vím, že mi to něco dodalo. Nebo se mi to zdálo. Nevadí, tady mám životnost. A už vadí. Ježíš, kolik jich je? Po jednom hezky. No, budu skákat všem do ksichtu. A nebo vůbec nebudu skákat. Já bacha, jestli tady objeví nějaký ten znak, on vůbec není vidět. Všechny mě přejeďte. Tady si můj hodnost. Mega šašci. Jsou takový bezpečný, pomalý. Au. Tak, to budou indiáni. Tak, tady je nějaký ten barák hnusný. Ne, já radši zabiju. Oni přijdou znova. No, je tady nekonečno. Vyhnout se tomu nedá. No, zabiju to. To
Mě to poukne do ksichtu. Takže teď. Co tady mám dělat? Chápe to někdo? Vůbec si se mám jenom skrčit? To je jediné, co můžu udělat? Vyskočit, to je asi blbost. To jsem dokonce sebral i tohleto. Nevím k čemu. Já mám tady nějakou akci ještě. Mácení. Hele, když si něco měním. Aha. A tohle. Ohnivý flašky. Aha. Ale to mi nepomůže. Tohle je pauza a nic. No. Dobře. Tímhle zkusím zničit ty motorky. Nejdřív se nechám přejet. No jo, sejmul se mu. No, ono jich tam bude stejně konečno, jo, takže to je jedno. To je bezpečnější zkrátka tady skákat. Odevšud lítají bomby. Jako sice na za to nemám prachy. Skóre teda. Ale je to bezpečnější. Aju. To jsem přežil, nevím jak, ten kanál. Zabiju. Tady stejně teďka všichni umřeme. Že to je úplně jedno. Že to vyplejtvám. A nebo mě to prostě musí takhle ubrat. A já musím jít dál. Tady si už tenhle ten... No a co teď? Jsem tady úplně na mizině. Žiju. Ale tohle je nejlepší taktika stejně. Ne, tady nebudu. Tohle si vemu. Já chci to. No, dal jsem si to a rychle pryč. Kolik jich tam je proti mě. Dynamity z kanálu. Mudrý. Bude asi jenom body nebo co. Žiju, co je se tohle? Nevím, co to je, ale vůbec se mi to nelíbí. Au. To mi chcete říct, že tohle je normální hra. Když se to nedá hrát. Jsou tady dvě možnosti. Buď to hraju blbě. Úplně něco mi tam nedochází. A nebo... ty lidi, kteří to vyráběli. DC Comics a Atari vůbec nevěděli, co dělají. To logo toho Batmana mi naopak připadá jako otevřená huba s křivejma zubama. Že to takový ten invertovaný obrázek. Určitě znáte ten obrázek takový tý černobílý vázy. A někdo tam vidí tu vázu a někdo tam vidí dva černý obličeje proti sobě. Nebo bílý. Tak já tady občas vidím logo Batmana a občas vidím odevřenou hubu se zubama. S bílýma zubama. No ale co já s tím budu dělat, tohle přece nejde rád. Já vím, co s tím dělám. Já se podívám na YouTube, jak se to má hrát, protože tohle to teda jako opravdu nechápu. Je to sice smutné, ale tady mám
Nightmare. Takže si sem dáme Batman. Returns. Linux. To tam nic nebude jako i záznamení. Před 7 lety. Jo, dobrý. No, tak to mi teda ukažte. To jsem teda opravdu zvědavej. Jak to teda hraje. No dobře, tak nemusím týden koukat tady na začátek. Kunde. Mě opravdu zabijí. To, že mu nehodil na hlavu granát. Volí dynamit. Když je skrčený, tak ho nezabíjí. Jako všechny dynamity vedle. Se vyhejbá, ani je nezabíjí. Já se můžu vyhejbat i těm na začátku. Teď by mě zajímalo, co udělá s tím barákem. Tam se nechá přizabít. Šašky zabíjí. Asi, aby měl skóre. Na to přetočím kousek dál. Tady. Jo, on se schoval za tu skřínku s těma dopisama, jo. Za tu poštovní schránku. A toho nezranil. Zajímavé. Tak to bych nečekal. No dobře, no. No tak nevím, no. My to máme tady. Dobře, no. Já to zkusím. Budu to hrát sice po svým, ale schovám se za schránku. Škát, jsem ztratil, no já už jsem skoro mrtvej. Ztratil jsem ovládání. To nechci ani sbírat tohleto, i to stejně nepoužiju. Bych si mohl přepnout tohleto. Skočím jim hned pod kola, no, tak jsem to chtěl udělat. Ale já se cestou vyléčím snad. To jsem měl přežít teda. Jsem skočil pozdě, to uznám. Tenhle jel moc rychle. Tak. Šaškuje. Mám zase plnou živu, už ne. Ale furt v pohodě. No hlavně nevím, proč bych tady měl s těma šiškovat, když nechci. Proč bych měl šaškovat s šaškama. Když nehraju na body. A chci se dostat dál a normálně mě to dovolí tady všechno přeskákat. Aha, stál jsem asi milimetr vedle, no, takže mě to nezachránilo. Tak znova. Jau. Tak tohle nebude úplně zábavná hra. Ze začátku to vypadalo dobře docela, ale potom... Jau. Čekal jsem tam na smart, já jsem čekal, že mě přijede rychlejš, no, tak možná kdybych nečekal, tak bych se tomu vyhnul. A dokonce možná vypadá, že ty motorky tady jezdí nějak jako organizovaně, nebo se mi to jenom zdá, se mi asi zdá. Že by jezdili vždycky pořád stejně. Asi blbost. No, dynamit do hlavy. Ale to mi nevadí. Au. No, tohle je trošku přitažený za vlasy už. Z kanálu lítají dynamity. Tady jdu a
Tady se schovám. Tady všichni uberete. Tak. Ale aspoň je spravedlivý, že oni chcípli taky. No, tady nevím, čemu je ten bílý Batman znak. Takovouhle taktiku jste ode mě nečekali, co? Anti-Batmanáci. Jdou. Dobrý znak. Už asi jen body. A vidím, že to tam letí a skočím do toho, protože jsem nevěřil sám sobě. Jdu horem. Já jsem věděl, že tady něco vylítne, když už tam letěl první. Že tam poletěl i další, tohle mě tady bude chtít zabíjet, asi bylo lepší to zničit. Tak já si ten znak brát nebudu. Kdyby byl žlutej, tak jo, ale... Tak se moc nechce. Tohle asi nejdál, kam jsem se kdy dostal a kdy dostanu. Tady by mohl být nějaký boss. Bohužel na pravdu. Za životnost. Co to je pro boha? Nějaký šaškou na tom. A jak ho mám zabít? Já nevím, jestli ho trefuju vůbec. Občas se mi zdá, že se jako zakaboní ta kačena. Asi to stačit nebude, to mě dodělá on dřív. Mi dojdou. A bude. No, to je šílená hra teda. No, tak bohužel jsem si zase nezahrál. A nevidím v tom smyslu pokračovat tady v té šílenosti. Když se celý level dá proskákat a je to vlastně bezpečnější. A jediný rozdíl v tom je, že když to neproskáču, tak budu mít víc skóre. Teď mám 2700 skóre, že jo. A kdybych šel normálně, tak mám... Teď se tam za první ani nedostanu nakonec. No ale je to úplná šílenost. Tady na tom je dobrý si se podívat vždycky, jak velké firmy na tom pracovaly, nebo to zadali, nebo to vůbec vydali a jsou schopni se pod to podepsat. DC Comics, Atari. A co to je za odpad? A dneska nás budou mentorovat, jakože jo... Když děláš hru, musíš to dělat takhle a jinak to vůbec nemůže být. A my jsme ty největší, který to víme, jak se to dělá. A pak se podíváte o pár let dozadu, co byli schopní, když už měli miliardy na účtech, co byli schopní vydat. Když se na to ani nemohli podívat, nebo tohle přece normální člověk nevydá, že jo? Ani nikdy, ani před 100 lety. No nechápu. Zase, to je klasika. Zase řekli, máme miliardy na účtech, co uděláme? Uděláme hru. A vyděláme na ní další miliardy. A protože jsme tak bohatí a všechno umíme, tak řekneme nějakému jednomu vývojáři, který to všechno udělá sám, grafiku, zvuky a celou hru dohromady, vymyslí to a zaplatíme mu tak jako asi tak, co by nás stal metař. A ještě mu dáme tak 100 navíc. Přesně takhle si představuju, že to fungovalo. Protože jinak by tohle nemohlo vzniknout. A podobný hry, ještě horší. Jo. Tohle ještě dobrý. No takže jako grafika dobrá. To jo. Hratelnost 0. Všechno přeskáču. Zbraně nepoužiju. Protože je bezpečnější je vlastně nepoužít. Zbytečně se tam s nima zdržovat. Zbytečný. Nemám chvíli klidu, nekonečno nepřátel. Útok mám jenom pěst ve stoje a pěst v leže. Některý mě teda v leže nezabíjejí. Úplný nesmysly se tam dějou, jakože z kanálu lítají dynamity. Což by teda nevadilo, ale nečekal bych to u takovýhle jako hry, která je se tváří nebo je podle filmu, který je založený na nějakým normálním světě. Jo? Ne, že tam z kanálu lítají dynamity jen tak.
No a celý město ovládají šašci. To asi vypovídá o všem. No a na konci je tak velký boss. A já mám tak velkýho hráče, že se těžko vyhejbá těm rychlým střelám. A ještě ani nevím, do čeho mám střílet. Vypadalo to, že do té hlavy té kachny asi. Ale trefil jsem ji teda dostkrát, podle mě. A moc to nezabralo. No to je šílenost. Podle mě prostě šílenost. Nic k tomu nemám co říct. A kdyby to dělal jeden člověk na koleni a byl tady podepsaný copyright jeden člověk na koleni, tak to ještě pochopím. I když asi taky těžko, jo, ale dobře. Aspoň by to bylo pochopitelné. Ale takovýhle velký firmy, to je prostě úplně mimo. Takže já tomu dávám odpad. Zavírám to. A jdu vylosovat něco lepšího. Na příště. Tady si to zapneme. Batman Returns. Odstranit. To máme platformy. A Mega Drive je naposled posílený. 42. 21. Tak a vylosuju platformu, ze který budu hrát další hru v dalším videu. A ta další platforma bude PC Engine. Neboli Turbo Graphics. A tam máme 142 Hz, to taky není moc. A bude to následující hra. Tady je velká šance, že to bude letadlovka, protože na ten PC Engine bylo dost letadlovek. Rock On. Tak to nezní jako letadlovka, to zní jako něco kytarovýho. Ale nevím co. A ještě si dáme dva náhradníky, kdyby to náhodou nešlo hrát. Takže první náhradník. Final Blaster, to už zní jako letadlovka, ale neznám to. A druhý náhradník. Darkwing Duck. Temný křídlo kačeny. Tak to neznám. Tady na tom odkaze se můžete podívat na seznam všech mých videí, případně si pořídit odměnu, podpořit mě a posílit nějakou platformu, ze které se bude díky tomu losovat častějiš, nebo objednat hru na přání. No a příště to bude PC Engine a na tom Rock On. Doufám, že to nebude nějaká taková ta hra, taková adventuro plošinovka s nějakýma metalistama. Takový hry občas jsem někde viděl. A možná to bylo i podle nějakého komiksu nebo něco. A vůbec jsem nevěděl, co se tam dá dělat. Tak doufám, že to nebude ono, že to bude něco jiného. A dokonce myslím, v nějaký takový hře se hrálo pro jednoho hráče, ale hrálo se zároveň za dva. No ale tohle bude určitě něco jiného, ale netuším teda co. A jelikož jsem si moc nezahrál, takže já jdu hrát dál. Jdu hned nahrávat další video. Abych si konečně něco zahrál.